Dobrý den, vítáme vás u 16. vydání 29. ročníku zpravodajství Kotva regionu k 18. dubnu 2024. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku Aleš Kadlec uvidíte kdykoliv. Ve třetí hodině uvádíme nejprve sestřih druhého poločasu fotbalu třetí třídy mezi Sokolem Chučice a SK Vedlo. Ve druhé části hodiny uvádíme druhou epizodu našeho cestování do Portugalska. Ve čtvrté hodině uvádíme velikonoční pomlátkovou pochůzku 2024 s Lipovskou Lipkou. Nyní uvidíme sestřih druhého poločasu utkání třetí třídy okresu Brno-Venkov mezi Sokolem Chučice a SK Medlov. Sestavy týmů jsou na běžícím titulku na začátku reportáže. Tabulka soutěže po 20 odehraných kolech je na konci této reportáže. Já jsem stál na benzín, když to bylo.
50, aby jsme natankovali, já jsem tlačil, taková byla doma, jo? Jo, dneska to máš zastartovat, jo? Ja som ten, no. Jo, je tam, pojďte tady. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den.
Záběru, ale jo. Tak buď hraješ, nebo spíš mimo ráno.
Ale tam ti to neponese. Ja, ja. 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 Ja, ja.
ale Turka ještě. Ano. Tak jak ty šéf, jo. Pusti je karakéra! Thank you.
Shut up!
Naše první epizoda putování Francií, Španělském a Portugalském břehům Atlantického oceánu skončila sledováním silnice na levém boku od autobusu vedoucí po mostě přes hluboký kaňon vedlejší silnice od města Mende. Město samotné je centrem kantonu Loreze a je nejvýznamnější patrně onen na dálnici již propagovaný historický most přes nepříliš vodnatou řeku Lot, protékající městem. Městu Mende vévodí uprostřed krásná katedrála. Přistoupíme ale z dálnice A75 nesjeli, nýbrž jsme pokračovali dále k viaduktu Milau, který je nejvyšší a druhý nejvýznamnější v Evropě. Nyní jsme tady jeli francouzským magmatickým středohořím masiv Saint-Dizier-des-Pays, ležícím v samotném srdci Francie, které vytváří svoji ojedinělostí fantastickou krajinu vyhaslých vulkánů, do jiných zde lze při pěší turistice i sestoupit. Celá oblast je chráněná, přesto však je dokonale přístupná. Nejvyšší vrchol má Mont d'Or de Sandy, pnoucí se do nadmořské výšky 1885 metrů. V masivu Chaîne de Pics, volně do češtiny přiloženo jako řetěz sopečných kopců, lze při pěší turistice dojít až na zvláštní kruhovou horu Puy de Dôme, pnoucí se až do výšky 1465 metrů nad mořem, která byla i cílem putování starých Římanů. Římané zde zanechali stopy i ve Zvicích, kde například hřbitovy jsou umístěvány na návrších za obcí, jako tomu bylo například i při naší cestě při sjezdu z dálnice A75 u města Béziers. Tam, než jsme přijeli k mostu Milau, jsme si udělali hygienickou přestávku s jetím z dálnice A75 u Béziers na zdejším ochvatu silnice D612, vedoucí severně od města. Kolem města Béziers na jeho východním okraji obtéká také řeka Orb a teče nedaleko od katedrály Saint-Nazaire, ze které vede přes Orb kamenný most vystavěný z kamenných kvádrů. Katedrála stojí na levém východním okraji více než 70-tisícového města, nikoli v jeho centru. Řeka Orb je asi 40 km dlouhá a pramení také ve francouzském středohoří.
Béziers má i zajímavou historii, i když na současné poměry, zvlášť na ty naše české, má i historii trochu drastickou. Ale některé záběry na město jsme pořídili také z parkoviště, abychom si něco řekli k historii tohoto města. Na území dnešního Béziers již v dávných dobách žili Féničané. Během římské nadvlády zde stávala vojenská pevnost. V roce 1209 během křížové výpravy proti Katarům však bylo Béziers téměř zničeno a obyvatelstvo vyvražděno. Jako Kataři byli označováni také jako albigenští podle města Alby a byli tak nazýváni i členové velkého středověkého křesťanského náboženského hnutí na západě. Sami členové hnutí se považovali za křesťany a označovali se jako praví křesťané nebo dobří lidé. Od počátku však byli římskou církví vnímáni jako nebezpeční heretici a právě za účelem potlačení katarství vznikla ve 30. letech 13. století papežská inkvizice. Kataři si totiž vytvořili vlastní organizaci nezávislou na strukturách římské církve, své vlastní obřady, určení a cíle. Mezi nejvýznamnější ohniska hnutí patřila Oktacitanie, dnešní jižní Francii, a některá italská města, byly však i rozšíření i jinde. Panuje poměrně rozšířená shoda, že katarství bylo spřízněné s balkánským hnutím Bogomilu. První nesporný výskyt katarství v západní Evropě je doložen z roku 1143 v Kolíně nad Rýnem a zmínky o něm se vyskytují od počátku 13. století, kdy dochází k jeho potlačení. Dodnes jsou v historické části města Béziers udlážděny netesalými valouny, po nich je dost obtížné chodit. Ulice nemají chodníky jako dnes, ale jsou při své šířce v jedné rovině. Šířka a klikatost ulic mezi domy byly v minulosti záměrné kvůli špatné pohyblivosti případných útočníků a naopak dobré při obraně domácích obyvatel. Během křížové výpravy proti Katarům však bylo Béziers téměř zničeno a obyvatelstvo bylo vyvražděno. Dodnes se zde cituje údajný výrok papežského legáta Arnolda Amaricha, který na dotaz velitele vojska obléhatelů, jak mají poznat mezi obyvateli Katary, odpověděl: zapte je všechny, Bůh si ty své zajisté pozná. Jinak ještě ke katarskému hnutí ve Francii a Itálii můžeme říci, že se v těchto zeměpisných šířkách šířilo a bylo vnímáno jako hrozba společenského řádu, odmítání manželství, trestání zločinů a podobně. Církev se proto rozhodla proti Katarům zakročit. Třetí lauretánský koncil roku 1179 vydal usnesení, ve kterém se doporučí rady svatého Lva, které se spokojuje s kněžským soudem a nesahá ke krvavým popravám. Musí však přece jen utéci pomoc ke světským zákonům a dožadovat se stíhání knížat, aby strach před časným trestem dohnal lidi k užívání duchovních léků. Protože tehdy se valem rozmohli v Gasconsku, okolí Alby, Toulouse a jinde kacíři, které byly jedněmi nazývání Katary, druzí byli Patariny a třetí byli Paulikiány, protože tam všude veřejně hlásali bludy a hledí si získat na svoji stranu prosté posluchače. Jsou prohlašováni za vyobcované z církve i z jejich ochránci a přechovavači. Všem nařizovali, aby se s nimi přestali stýkat. Katarské učení nebylo skloubeno s teologickým systémem, ale spíš s neuzavřeným souborem typických věr, z jehož prvků si každá katarská skupina, popřípadě i jednotlivec, skládal svou víru. Nauková jednota se nepovažovala v katarství za určující. Kataři vycházeli zejména z Bible, nový zákon přijímali, ale většinu starého zákona odmítali
případně jej chápali jako záznamy o ďáblových činech. Katarské učení bývá označeno jako dualistické a v jeho teologii se vyskytovaly proudy umírněného radikálního dualismu. Kromě umírněného dualismu v katarství, které vzniklo pouze na západě, také radikální dualismus. Ten hlásal princip zla existuje od věčnosti, tedy že zlo nevzniklo až v okamžiku, kdy se původně dobrá bytost postavila proti Bohu, ale že existuje od počátku spolu s dobrem. Také proto šlo o pojmy, které asi osazenstvo autobusu nevnímalo, neli neznalo, protože co by potomci z východu byli zde na západě jen krátkodobými hosty. Na závěr minulé první epizody našeho putování s kuřimi až k Atlantiku jsme se na francouzské dálnici A75 v oblasti francouzského Středohoří také míjeli turistický poutač, na něm řidiči jsou upozorňováni, že vyjíždí do především historicky zajímavé oblasti. Gévandan se nachází na hranicích Landeguesu a Véry. Komentář byl dlouhý, a tak jsme nemohli přinést žádné bližší vysvětlení, které však uvádíme nyní. Poutač uváděl, že jsme vyjeli do oblasti Gévandan, která je ve Francii významná hlavně historicky. V historii byly gabalové obklopení provinciemi Elvy na východě, Velavy a Arvemy na severu, Rusíny na západě a Volci na jihu. Na hranici s Overií zabil mezi lety 1764 až 1767 antropofágní vlk, známý jako bestie z Gévandou, několik lidí a o to více než kterýkoliv jiný známý lidožravý vlk. Místní jazyk řeč Gévandan je součástí okticiánských jazyků. Podle Julesa Antonina Aroniata tvoří okticiánství NH. Gévaudan označuje starou francouzskou provincii, která je jako taková a existovala až do francouzské revoluce, kdy se stala departementem Lozére. Ten zhruba sleduje její hranice. Nachází se v současné oblasti Okcitánie. Oblast Gévandan má silnou koncentraci megalistických památek, jako jsou menhiry a dolmeny. Chám des Bourdons je se svými 154 žulovými menhiry po bretonském Kamaku druhou největší oblastí v Evropě s koncentrací těchto památek Gévandau. Termín Gévandan pochází zejména galského lidu Gabali, což byli spojenci Vercingetorixe během doby dobývání Galie Juliusem Cezarem a byli pověřeni Arvemi bojovat proti Elvy, tedy spojencům Římanů, kteří pak ztratili mnoho svých vůdců. Nyní sledujeme v dáli oblast kamenných polí, o kterých byla před chvílí v našem komentáři řeč. Jde o zmíněnou oblast Gévandan, kde je silná koncentrace již zmíněných megalitických památek, jako jsou menhiry a dolmeny. Chám des Bourdons je se svými 154 žulovými menhiry druhou největší oblastí v Evropě s koncentrací těchto památek Gévandan. Připomínám, že videozáběry jsou z roku 2008. Jak mi před několika týdny sdělili, byl to pro ně zážitek na celý život. Tam bych si dnes, bohužel s invalidním vozíkem, byť na elektrický pohon, vůbec ani neškrtl. Skardoci a Velavy vytvořili kontingent 35 000 mužů, kteří přišli na pomoc Vercingetorixovi během obléhání Alejce. Během galsko-římského období jsou čtyři města známá jako důležitá, hlavní město Alderitum, později přejmenované na Javols, Condate,
Gredone, poblíž místa kultu založeného San Bornet Chirac, a Atsilanum. Pilnius starší tvrdil, že rodina Gabali vyrobila sýr, který byl v Římě vysoce ceněný. Gevandan se vždy snažil zůstat nezávislý na římské říši, ale přesto byl připojen k Narbonské Gálii pod záštitou Nemausus, dnešní Nimes. Ale to se nám už objevuje most Milau, který stojí ve francouzském Středohoří na hranici Provence a Languedocu na spojnici Paříž-Barcelona a pod ním je chráněná přírodní rezervace řeky Tarn. Město Milan je provinčním departementem rozděleným na tři díly. Po jeho otevření v prosinci 2004 se snížilo značně dopravní zatížení města Milau, Occitans Milau, přes které vede zdejší regionální silnice. Leží v departementu Aveyron v regionu Occitánie. Most stojí na jeho jihozápadním okraji. V roce 2020 zde žilo ve městě Milau necelých 25 000 obyvatel. Město je centrem arrondissementu Milau, což je porovnání českým poměrům něco jako Kuřim, tedy pověřeným městem státní správy. Kuřim spravuje dalších 9 obcí, Milau jich má 15 s více než 70 000 obyvateli a kantony Milau 1 a Milau 2. Po otevření mostu v prosinci 2004 se snížilo značné dopravní zatížení města Milau, přes které vede zdejší regionální silnice. Most stojí na jeho jihozápadním okraji, kde žije necelých 25 000 obyvatel. Tarn pramení v pohoří Cevenc a protéká vápencovou planinou Kvělarzak, kde vytváří soutěsku dlouhou 50 km a hlubokou 500 metrů. Nad městem Alby, kam jedeme na první velkou prohlídku, překonává vodopád Sabo. Na dolním toku teče po rovině a ústí zprava do Gardony. Viadukt Milau, spojující Paříž s jižní částí Francie, ležící na této dálnici A75. Je 373 metrů vysoký a má 2462 metrů na délku. Pod Milau 1 spadá 6 obcí, pod Milau 2 spadají 4 obce a Milau West, tedy něco jako Kuřim podlesí, pod který spadají další 3 obce. Dálniční most je přes údolí a řeku Tarn, která je dlouhá 375 km. Je postaven z přepjatého betonu, který oproti normálnímu betonu má několikanásobně vyšší únosnost. Vznikne tak, že mostovky se zabetonují v dolní části trubky, do kterých se po zatvrdnutí betonu natáhnou lana, zakotví se na obou koncích a pomocí speciálního zařízení se lana napnou. Beton se tím zhutní a dosáhne se vyšší nosnosti. Technologie je známá již z druhé poloviny 19. století. Pro mostní konstrukce jde o první čtvrtinu 20. století. V době postavení šlo o druhý největší most v Evropě. Údaje k mostu čerpáme z článku o stavebnictví z 2.5.2005. Milau viadukt je most zavěšený se 7 betonovými pilíři a 8 mostními poli. Mostovka je ocelová a váží 630 000 tun. Délka mostu činí tedy 2460 metrů a mostní pole nemají všechny stejnou délku. 6 centrálních měří 342 metrů a 2 okrajová 204 metrů. Mostovka od severu k jihu klesá o 3 stupně. Celá stavba se nachází v zatáčce s poloměrem 20 km. V každém směru se nacházejí dva jízdní pruhy. Pilíře mají velmi rozdílnou výšku.
od 70 až k 246 metrům měřeno k výšce vozovky. Nejvyšší pilíř převyšuje spolu s věží nad vozovkou svojí výškou i Eiffelovu věž. Celá stavba přitom vyrostla neskutečnou rychlostí, a to za pouhých 39 měsíců. Na návrhu mostu se mimochodem také podílel asi nejvýznamnější britský architekt současnosti Sir Norman Foster. Most byl slavnostně otevřen 14. prosince 2004 za přítomnosti francouzského prezidenta Chiraca. Náklady činily 394 milionů eur, tedy více než 11 miliard korun. Firma, která to stavěla, Eiffage, má koncesi na provozování mostu až do roku 2080. Protože jsme zde na parkovišti pod mostem zastavili, tak se někteří spoluturisté u mostu Milou vzájemně zvěčnili pro památku, že zde skutečně byli. Oproti mně si mohli doma o svoji zdejší přítomnosti příbuzným a známým už jen povídat nad nepohyblivými fotografiemi. Já jsem mohl oproti nim nejen povídat, ale doložit i živé obrázky. Na stavbě bylo použito 85 tisíc krychlových metrů betonu o váze 205 tisíc tun, převážně použitého na pilony a jejich základy. Hmotnost ocelového svršku dosáhla 630 tisíc tun, což se, použijeme-li srovnání s populárně Eiffelovkou, rovná hmotnosti 5 takovýchto věží. Autorem konstrukce tohoto mostu je tedy britský architekt Norman Foster. Podle jehož návrhu byly postaveny například i londýnský Millennium Bridge nebo nový stadion ve Wembley, berlínský Reichstag nebo letiště v Hongkongu. Konstrukční řešení mostu u Milau vyplynulo z klíčové myšlenky celého projektu, spočívající zejména u pilířů s použitím takového množství materiálu, které by co nejméně zasáhlo do okolní přírody a navíc by monumentální stavbu zbytečně neprodražovalo. Beton a ocel je ve vyvážené kombinaci a dodává mostu dostatečnou tuhost a odolnost, nutnou například při účincích větru a zároveň pružnost a relativní lehkost. Celý most je tedy, jak už bylo řečeno, přesně 2460 metrů. Ale zpět k zodpovězení historie Gévaudanu z oblasti francouzského Středohoří přerušeným komentářem o mostu Milau. Pokud jde o San Privata, podlehl zraněním, která utrpěl následující den. Jeho hrobka se stala poutním místem a kolem ní vzniklo město Mende, budoucí sídlo biskupa z Gévaudanu. Provincie patřila k římské říši až do roku 472. Gévaudan se stal nejjižnější oblastí franského království Astrauzie. Ale Gévaudan utrpěl rozdělení mezi moravskými princi a legendou o princezně Enimii. V roce 688 Gévaudan byl sjednocený se stavy ve vodství Aquitaine. V roce 767 král přešel na budoucího Karla Velikého. Ten reorganizoval město na Pagus a tak se zrodil Pagus Gabalitanus. V průběhu let přecházelo hrabství Toulouse pod ochranu králů z Aragonie hrabství Barcelona. Mezitím ve 14. století biskup z Mende Aldeberto III. Del Tomé získal díky královské zlaté bůle královské a dočasné výsady nad městem Mende pro sebe a své nástupce. Tyto dary se rozšířily na celý Gévaudan prostřednictvím diecéze Mende. Kraj Gévaudan se rozdělil na několik vícezemí. Vláda středověkého Gévaudanu, kraj Gévaudan, po smrti Viléma I. zbožného ve vody z Akvitánie, o moc soupeřili tři rody, hrabata z Auvergne, hrabata z Toulouse a hrabata z Poitiers.
četných městech jeho západní Francie toho využili vinkomti, prostí úředníci jmenovaní vévodou, aby získali relativní nezávislost, poté dědictví svého úřadu a nakonec i hraběcí titul. Ve 14. století byl Gevanda začleněn do Languedoku. Mezitím, kromě této ústřední vlády, měla provincie svoji vlastní specifickou vládu. Mezitím po vydání jsme projeli kolem další hnědé informace u dálnice pro turisty a jiné zájemce o zajímavosti, že se právě projíždí krajem, kde vznikl Roquefort, co by světoznámý proslulý lahodný tvarhový sýr. Pokud je o státy z Languedoc, Gendavan zastupoval biskup a v případě jeho nepřítomnosti nahradil jeho generální vikář. Pokud se však jedná o vynikající francouzský sýr Roquefort, pokud jde o kdysi čirou náhodou nebo nedopatřením nebo zapomnětlivostí zdejšího pasáka ovcí, o čirou zhodou okolností vynalezení vynikající Roquefort, tak sledujeme krajinu Roquefortu zaslíbenou, pro kterou bylo vynalezení tohoto sýra božím darem. Dokonce díky panu Berkovi, když jsme projížděli zdejším krajem, jsme si to dokázali představit i v praxi, že projíždíme krajem, kde se skutečně jen jako nedaří nic pěstovat či chovat, ale ve skutečnosti jde o kraj kozám a hlavně ovcím zaslíbený. A právě v této oblasti je produkce světoznámého a vyhlasného sýra Roquefortu tím nejlepším zhodnocením. Plísňový sýr vyráběný a prodávaný v Česku oproti zdejšímu Roquefortu je jen nevyzrálým odvarem zdejšího sýra. Ale slyšet výklad průvodce našeho zájezdu Martina Berky o vzniku zdejšího Roquefortu, jak omylem si odložil zdejší pasák a zapomněl na původní tvarohovou pomazánku ve své torně a poté, co si po několika týdnech vzpomněl a vytáhl ho torny, velmi se podivil nad chutností své původní svačiny. Osobně od té doby to dělám také tak, že po koupi plísňového sýra si ho odložím do chladničky na měsíc nebo i na dva a teprve potom se do toho dám. Sice se to nevyrovná zdejšímu Roquefortu, ale hodně se to k němu přibližuje. Takže ten zdejší obhor, což jsme sledovali v této chvíli za oknem autobusu, je skutečně perfektní pro pastvu ovcí a koz. A dokonce díky malhostovickému pasteveckému areálu u Kuřimi, návrší Zlobice, jedouce i v tomto autobusu, jsme si to dokázali představit. A už se nemusí zdejší chovatelé ani trmácet za vyžínáním travin v nedostupných místech, ovce všechno spasou, ale vlastnímu travnímu drnu neuškodí. A tak jsme se dostali k městu Albi, místa našeho prvního noclehu v hotelu F1, kde jsme poprvé na tomto výletu k břehům Atlantického oceánu nocovali. Okolí hotelu nebylo nic k filmování, neboť stojí na samém jeho okraji. Prohlídku města Albi si necháme tedy na třetí díl tohoto cestopisného dokumentu. To musí být trošku vložka tam do toho.